Pozil. Davida Honzíka. Michal Chovan. Rohan ho tvrdě odstavil od puku a nakonec dostane 2 minuty za naražení nahrazení. I když myslím, že budějovický hráč si tam přímo to otočko o to naražení říkal. Ale rozhodčí posoudili ten zákrok Martina Rohana jako nedovolený a tak budějovičtí budou hrát další přeslovou hru. Václav Skuhrabý se tam hodně zlobí na hlavního rozhodčího. Rychlá otočka Chovaná a zákrok karlovarského obránce.